lidi, mé jméno je Radek a já vás vítám u dalšího videa. Dneska je čtvrtek a já jsem připravená na zítra. Tak a dneska jsem vám chtěl ukázat, že jsem si koupil balení fix. Jako tohle je můj sešit. Tohle je Jero. Jinak. Moc jsem si chtěl tvořit YouTube kanál, protože, jak bych to řekl, protože natáčím teďko. Ale jinak, co na to říct, snad budete dávat lajky, odběry a děkuji vám, že jste se na to video natočil na Minecraft, kde to já teďko. Můžete mi ještě psát do popisku, jako bych si hru nebo minihru v Minecraftu mohl dát. Jo? Takže free.